Tak, krásné ráno přeji všem. David vás taky zdraví po telefonu, že Dave? Nazdar. Věc se má takhle, já aktuálně minus 3, začal jsem na straně na mého dispečera, protože mi říkal, že si mám vzít sebou opalovací krém, že mi bude teplo. Samozřejmě sranda, je teďka minus 3 stupňů, za mnou jede Dave, David, pozdraví vás ještě dálkověma. No a my fičíme, před náma máme nějakého trošku pomalejšího Čecha, vypadá to, že je ložený, ale to nic nevadí na tom, že je teďka krásná rovinka. Tady ty plné čáry, která tu končí, si vůbec nevšimejte, Dave, a my jedem. Já jedu, za tebou. A vidíte, přibrzdil nám, není to žádný hajzel, super. Díky moc, levá, pravá, cukr, káva, limonára, čaj, rum, bum. No, věc se má takhle tak. Včera jsme propočítávali kilometry, kdy nám zbývalo ještě nějakých 800 kilometrů, což bylo nám hned jasné, že auto Dave jede, jo? Aha. A jo, ty už jsi hotový. Že to nestíneme na vykládku, ale i tak jsme původně počítali s tím, že prostě vstaneme o 00:30 a pojedeme přes noc. A nakonec jsem to přehodnotil já, protože jsem nemohl usnout přes den. David zatuhl, ale já ne, já jsem byl vzhůru až do 10:30. A kdybych měl za 2 hodiny vstávat, tak by to bylo nepěkné pro mne, protože by mě čekala další 10hodinovka jízdy a stejně tak to nestíháme vyložit ve čtvrtek. Po domluvě s dispečerem jsme se dohodli, že budeme skládat až v pondělí, že to prostě bohužel se nedá stihnout. A dispečer to pochopil a úplně v klidu, nezlobí se nic. On ví, že jsme celkem měli problémy na hranicách, kde jsme dlouho čekali. No, včera jsme se byli stavit s Davidem na jídle. Tak měl z toho teda takovou stračku, že jsem ho musel zastavit na grc pumpě. Jaké bylo sraní? Díval jsem se na hvězdičky a takže vždycky každého zajímá prostě, jak to máme na kamionce, kde vykonáváme potřebu a spolu, takže máme to tak, že prostě kde se dá, tu se dá. David to měl dneska na krásu pod čirou přírodou, no, takže asi tak nějak. My teďka sjíždíme Petrovan pas a zase je tma, no, takže není co točit, nevím, jestli jde vůbec něco vidět na té kameře, takže jsem na to zvědavý, co z toho nakonec vznikne. No a my se potkáme až na hranici s Řeckem. To bylo takové rychlé info toho, co se stalo a nestalo, protože včera jsem nějak neměl sílu už točit, ačkoliv jsem byl unavený, tak jsem neusnul. Ještě jsem večer vzlétnul s dronem, kdy jsem natočil prostě fakt krásný západ slunce a já vím, že to teďka nejde vidět, ale před náma už je Sofie. Je to těch milion hvězdiček, vy to asi uvidíte jako takový malý opar, co se dívám na kameru, tak by to mělo jít vidět. Tak to je Sofia, bulharské město, přes které budeme projíždět a pokračujeme dále na řecké hranice. Tak jo, mějte se pěkně a na řeckých hranicích si povíme, jak to bude, protože já jsem do Řecku jedu poprvé, tak nevím, jak to vůbec bude vypadat. A osobně jsem na to zvědavý, jak to bude, co bude nebo nebude, jaké budou kolony, jak to tam bude chodit, však to znáte. Nějaká hatla patlanina tam je napsaná nahoře, vůbec nevím, co tam píšou. No. Pomalu, ale jistě se blížíme k
řeckým hranicím, projíždíme tady k takovým údolím, do popisku videa vám řeknu, jak se jmenuje, bo teraz to nevím, nebo spíš to tam napíšu. Davčo jede za mnou a musím říct, že je to tu strašně pěkné, prostě skály, vedle nás je řeka a za řekou je železniční trať. Je tu 60, tak jedeme poctivo a já se kochám, protože je to opravdu bomba, co prostě tady dneska vidíme. Už jsme vyjeli z nějaké takové té deformace mlhové, v které jsme jeli celkem dlouho. Je tady 5 stupňů aktuálně, je 8:30 místního času, takže u vás, u nás je 7:30, je hodina plus. A prostě je to nádhera, sami můžete vidět hory, kopce a my jedeme údolíčkem dole. Je to pěkné, je to pěkné, je to pěkné. Puňťo, ne? Ty jsi šikula, no, taky pěkný puňťa si. Ježíš, jak krásně hača, papa úplně, je. Yeah. Ahoj, to bylo všechno, víc toho nemám. Takže vážení, my pomalu, ale jistě přijíždíme na hraniční přechod do Gries. Řekl bych vám, jak se to jmenuje, ale já tu trojuhelníčkovou abecedu neumím přečíst. Běž, pal doleva, dejme. Předtím mám ten ještě. Borec tu jenom na čtyřkách. Tyr, vole. Pořádně se vytašku. Dokumenty? Dokumenty, kamion, paspor, všechno. Yeah. CMR, no, yes? Yes. Mám na tebe počkat, nebo mám jet? Tak to je.
Takže vážení, já vás vítám zpátky, my jsme už na řeckých hranicích. Konečně jsme odskákali kolonu, nebylo to tak dlouho, asi 10 minut tady jsme teprve s Davidem. No a vlastně princip je jednoduchý, tady zastavíte, uděláte, že běžíte, abyste nezdržovali jako Bulhar přede mnou. Vypnete motor, odnesete jim všechny papíry, co chcou, a jdete zpátky. Stačí ti jenom papíry od auta a občanka. Ano, ano. Co? Sabrak není třeba. Sabrak. A fičíme. Vážení, tohle je výjimečný stav, kdy já poprvé překračuji řecké hranice a vy u toho můžete být se mnou, takže já nevím, kde je hranice teď. Teďka už jsem asi v Řecku. Nebo teď? Ale cítím, že je tu teplo, 10 stupňů, takže asi bych viděl, že už jsem v Řecku. Takže tam jsme byli, jak vidíte ty vysoké hory vzadu. No a teďka jsme asi na nějakém předparkovišti nebo po parkovišti. Tam nám stojí David a tu nám stojí naše Volvo. No a David za chvilku pojede. Tu máme nějaké vlajky. Nevím. A už čeká na mě. Poslušný pejsek. Jedem. Jo, to jsou platidla. Tak. Takže už jsme v Řecku. Tollpost, jo, platidla. Tak jo, mějte se pěkně a tady máte, že kamiony 7 euro na den, kilometr. Nevím, to tu nemají napsáno. Nicméně pojedeme asi, já nevím, asi tu doprava. Uvidíme, co se dozvíme. Jdeš pozdravit lidi do videa, voláš v ten nejlepší čas. Čau, nazdar! Zdravím všechny! David couva. Ale... Za chvilku pojebe betonový slupek. A ne, když parkoviště vybírá David, to nejprašnější parkoviště v celém Řecku, které existuje. A když Honza neumí parkovat, tam se mu to nelíbí a v tomu to nelíbí, čo, vole, a furt má jaký problém. Já to nebudu vypipávat, tak mluv slušně. Já mluvím tady mi huba na to. No, to je problém, vole. Ty, já ti nechci do toho kecat, ale nebylo by lepší, kdyby si se točil z pravé strany a cuval po pravé straně? Jo, tak já si uvažuju, že to zlomím kolem tebe. Vážení, já bych to dal do timelapse, protože to bude asi na hodně dlouho, než David zaparkuje. No, vidíš, že to vyjde, ty vole. Tak, pojď, ještě kousek. Neboj se toho.
Hotové, jdeme jíst, vážení. A tak to vypadá pravý řecký salát. Musím říct, byl jsem velmi mile překvapen. Ta chuť a to všechno prostě, jo, bylo to drahší, ale stálo to za to. Určitě doporučuju. No a tohle je grillovaný mix, co si objednal David. A je tady konečně pauza. Po 493 kilometrech jsme dojeli na parkoviště. Na parkovišti ve výšce okolo 500-600 metrů nad mořem. Byli jsme v 1400 metrech. Z 1400 metrů jsme si jeli až dolů do v podstatě minus 1 metr nad mořem. A odsud jsme opět pokračovali dál, kde jsme během 16 km vyjeli zpátky skoro do kilometrové výšky. No nic, pauza nám končí, po jídle jsme, tak zase pokračujeme. Tak vážení, pomalu, ale jistě se blížíme do naší cílové destinace a pokud tady uvidíte moře po pravé... OK. Takže už se pomalu, ale jistě blížíme do naší cílové destinace. David jede tam za mnou, já vám ho ukážu. Zrcátku. Ten chuj, on se schoval. No a tady byste mohli, nemohli vidět, dobré. Takže vážení, přijíždíme pomalu k vykládce a teď jste měli vidět konečně moře. Jonské moře se mi zdá, že to je, bo tu jsou Jonské ostrovy. Ale já nejsem takový dobrý zeměpisec, abych vám... ...čou žale s tím, vole. Dobré, to by šlo. A tam bude plot. Moře! Po pravé straně, není to nádhera? Já vám zletnu ještě s dronem, ať to uvidíte, tak zatím čau. Tak jaká byla cesta, Davide? Hory, dálnice. Kurva, drahé mi to, jakože fakt drahé mi to. A pak konečně moře.
Takže jo, už asi jeden z posledních vlogů. Tam jak kouří ten komínek je firma, která se na nás vysrala. Nesložila nás. Ačkoliv měla, mají otevřené do 21, je 18.46. Poslali nás do hajzlu, že prej ráno. Poslali nás na parkoviště, kde teďka uvidíte fotku, v kterém jsme měli spát. Ano, vidíte dobře. Sklon jak kráva. Nicméně po cestě se tedy vyvinuly dvě možnosti. Buď zaparkovat dole pod kopcem na zastávce, ale být buzen projíždějícími auty. Nebo to zastavit zde, na štěrkovaném parkovišti, které asi není úplně jako parkoviště. A být buzen cinkající vlajkou o tyčku. Kámo, chceš mi říct, že tohle tě zbudí? Tak to si úplně retardovaný. Takže jsme tady dojeli, jsme v Řecku. Jak se ti líbila cesta, Davide? Dobré. To jsem viděl tak 10 vteřin, ale dobré. No a teďka budeme dělat večeři. No a protože je večer a složí nás až ráno, jdeme spát. No nic, díky, že jste to vydrželi až sem. A u dalšího posledního dílu s našimi Řecko. Ahoj.